Tak kdyby si po mně se zavalek, ale to nebudu to, vole. Je moc vysoko! Adamku, ahoj. Mirek se tam nevleze. No tak se posuň, ne, trošku ke mně. Digon. Říkal si trošku. Myslíte, že tam jsem? Musíš dělat ksichty. Rádku, dávej. Děláš. To je super, ale ještě trošku ne. Prachy! Polachy. Šlachy. Ten je teplej, ne? Kdo je teplej? Ten v tom